kamarád z posledního výstřelu, který už je teďka vlastně náš kamarád z Orfu, na svůj velice drahý tahací nástroj, Baján. Má tam francouzský rejstříky, říkal. Předtím měl ruský rejstříky, teď má francouzský. A Lukáš chtěl na minulé zkoušce, tam zahraje na to nějakou country harmoniku, on říkal, že to nejde, tak to nebude. A ještě v té písničce, co teďka bude, tak bude ještě figurovat tento nástroj, ten sáček. Ten sáček. Doufám, že poznáte, co by to mělo být. Tak vím,